Mami, myslíš, že když si něco představuju, že se to může stát doopravdy? Jak to myslíš? No, že je to najednou skutečný. Jako sen. Sen přece je, i když se ho nemůžeš dotknout. Tak tady bydlí Johanka a její máma ve staré botanické zahradě ukryté uprostřed hlučícího města. Matyáš Kytka vypadá jako želva. Bydlí v zahradě taky, se svým tátou, zahradníkem. Johanka a Matyáš mají problém. Tady není žádný parkoviště, jo? Je třeba urychleně zahájit demolici staré čtvrti. Rýb je starosta a je docela divnej. Zahrada i se skleníkem mu překáží. Chce stavět a chce bourat. Co budeme dělat, Kytko? Já jim to tady takhle nenechám tohleto. Odstraníme ryba. Johanka se stěhovat nechce. Má jiné plány a hlavně má tygra. Modrého tygra. A co se stane, když se ve městě objeví modrý tygr? Promiňte, modrý tygr? To zní trochu jako z říše fantazie, že? Tropický ostrov uprostřed města, zázraky v botanické zahradě. Co dělá ten váš tygr? Já sice chce, dobne tam jak pomenutej. Vydřelci. Nemusíte mít obavy, ono to dopadne dobře. Musí tady být. Kde by byl? No jo, ale jak se tam dostaneme? Modrý tygr. Film pro děti, jejich rodiče a zvířata. V kinech od 23. února.